Fuck it, full 50-50. I don't care. Worth it. Nezavřel jsem to teďka i minule. What? Kam to střílí? No, ale ty to teďka jsem zabil, ne? Ano. Teď už jo. To je dobrá, vole, půl hoďky ani rána. No. A hoďku. Tak jako půl hoďky přímo do Brna, tak ještě vole po Brně, vole, protože musíš jít zde kotet, jo. Nic je fedík, čus. No tak. Ano. Už se těším, až se zase někdo vystřihne z kontextu a jedná o to, jak to včera. Tarek přišel na Valorant. Že tenhle týpek se s tímhle skinem? Čau Marku, vem si, že tenhle týpek s tímhle skinem si stoupne do toho žlutýho keře, kámo. To doslova neuvidíš. Doslova fakt neuvidíš. A to nemá ani super hrdinku, vole. Já nejsem v zóně, aha. On vůbec neví, bráško. Kámo, no tak trvo. Ty pičo. Kámo! Že už trafí do píči. Drž píču. Dobrý, ten je odhoven jak ty mucina. Na do Santor Party, super. Ježiši Krista. Ježiš, kam to šalám. Ticho! Neotravuj. Jo! Ježiš. Kristovi rané. Kámo, zavři si tlamu, vole. Tohle bude dobře od sraček, vole. Tady buď končím, nebo se dostanu do zóny, vole. Já to hodně, kamo... Legend mají něco vůbec... Ty lidi v těch Kamo, Matíku, OK. To tam najeb radši saba, než pojebaný krystaly. Dík za další 200 bitů, kamo, ok, hele, na 1 000 000 ještě došly bity, nemůžeš mít tolik bitů, tak bohatý nikdo není. Dík za 200 bitů, dík šéfe, dík. To má pak tady. Vamos a la playa, na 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 na. Tak jo. OK, Matíku, už za dalších 100 posledních bytů. Kámo, tady už musí končit, to není možný, brácho. Matíku, děkujeme ti za neuvěřitelnou podporu tohohle zasranýho streamera, cringe děcka. OK, takže závist, závist, závist! Závě. Dík, Matíku, on se neposlal po samáku. Jdeš post do arény? OK. Tak ty jdeš. Nejdeš, nebudu tě hantit, kam řekl jsem mimo zónu do píče, protože mě střílíš, když upo. Dej mu dozad, proč mi nedá nikdo dozad? Halo, může paní někdo střílet? Kam co to je za hloupýho kokota? Je to nějaký
wannabe peace control Kyle Erich Kurs hráč, vole, to si myslí, jak je dobrá, je píšte. Ježiš, ne, ten je či... Ne, kámo. Ježiš. Tak to je biggest jumpa. Jo, Marku. S osmýho new season, bro. Asi řeknu, že se bojím testů, vole, na týden. A tam nemusím. Klepavku měl, nevím, spíš hral jak vole, ne že by misoval, nevím, prostě hrál jak kokot. Nevím, no, hrál tak paní Jelinková, ty vole. Aha. Jeníková, nebo co? Ej, pardon. Ty pičo, Jelinkovka, se mi je stará. No jasně, já vím jako Marku, však to já vím, ale jako chápeš. Když řekneš, že se nechceš testovat, tak tam nemusíš chodit a máš dál online výuku. Haló, šéfe, hrajeme se smukama. Kam dneska tady jsou magoři, kare. Já nemůžu. Za kokoty. Já nemůžu. Ty máš nějaký mobilní lobby, ne, ty vole. Já nemůžu. To už byla stýpek. Kámo, co to je dneska za žumpy? To má vypadalo jak kámo, normálně publiky ty vole si zumpy, ty kope tam běhali. Kámo, jak kdybych za ním začal tancovat, tak on se ani neotočí. Já budu poslední. A co jsem to udělal?